Všechny solární panely vám dají watt, ty od E.ONu vám budou snižovat. Snižovat náklady, ale i starosti s pořízením fotovoltaiky. Pomůžeme vám s výběrem, získáním dotace a vše spolehlivě nainstalujeme. Abyste mohli co nejdříve využívat svou vlastní elektřinu. Tak si pořiďte fotovoltaiku od spolehlivého dodavatele, získejte právě teď slevu 30 000 na její instalaci a začněte své náklady snižovat. E.ON. S dobrou energií dokážete víc.